Čus lidi, vítám vás, Bart Simpson u mého dalšího videa. Dneska jsem tady s Kubou. Kupsonem, to je jedno. Ne. A tak Kubou, no, dobře. A dneska jsme se rozhodli, že natočíme video. Počkejte. Teď už to není tajemství, že to vidíte. Ultra Ball, to což znamená, kde může být Ultra Ball. Pixelmone. Super. A máme už Pokémony nějaký, nevím k čemu jsou, ale máme. Postavili jsme se tady takový krásný domeček. Voda. No, když já jsem ho postavil. Takže postavili jsme si takový krásný domeček. Co se na něm podílel? Jeden blok. Jeden blok. Tady máme tady ty farma. Hele, kam zdrháš? Hele, můžeš zničit tady ty stromy. Ne, ty tam nech. Ale jako potom sazenice, že bychom to dali jenom zničili o jeden blok, aby jsme potom, protože tamhle třeba to právě nejde zničit. Počkej, takže máme super zelený. Je to nějaký Archipotis a vypadá to jak nějaký kloup s kloubem. Máme truhlu a tady máme počítač a můžeme tam pařit. Ne, ten je na výměnu Pokémon. Já vím. Tak. Už jsme si vyměnili Pokémony, mám Pignita, to je jako Pignite. Jo, Pignite, to zní jak černé prase. No, tak jako Pignite a píše to Nite, ale kdyby bylo Pignigt, tak by to byla prasenoc. Což je docela divný. Věc, který nesnáším, je škola a překládání. Asi nějak. Tak překládáním ani dlouho nevadí. Tak a teď mi přiložte toto. Co to asi může být? A v tomto díle si zkusíme pochytat Pokémony. I když máme tady teď docela dost hráčů, takže. A jo, docela dost. Blbě, že ti to vždycky zastaví. Hej, throw inkov for you. Nějaká blbost, mně se o to moc líbí. Tady nechci s tím bojovat, tady budu bojovat. Máme Ultra Bally, protože jsme si je vykraftili, protože jsme borci. Já mám obyčejný Pokébaly, ale. Mě už došli. Tak si dáš Kid Start, že jo. Tak lomeno, Kid Start. Já můžu to za 20 hodin. 20 hodin. OK, 20 hodin, což znamená, že si zkusíme vybrat nějakého Pokémona. Ale asi bychom chtěli Pikachu. Hele, super, našli jsme kraba. Co to je? To není. Hele, super, našel jsem tu nějaký. A v prdeli mají. OK, tady ty Pokémony nechci. To je Pokémon, který má v prdeli zapíchnuté pírko. Fakt divný Pokémon. Počkat, tak tady máme ostrůvek a počkej. Kingboard. Jsi tam? Jsi tady? Jsi tady s náma? Ne, já jsem, akorát jsem teďkom v jeskyni, takže. Tady vyzkoušíme, jaký tady může být ticho. Minutu ticha. Zanula odběratel. Takže, omlouvám se to, že nebylo hodně dlouho video. Hodně dlouho video. Takže jsem neměl na to čas. A proč jsi neměl čas? Ve škole máme takový období písemek. No, zase to tak. Původně jsem chtěl natáčet video z GTA 4. Ale to bych musel natáčet s někým, protože už mám připravenou věc. A ten někdo, prostě, to je osobní záležitost, já se ho zítra zeptám. A když tak to řeknu v příštím díle. Strašně se to seká. Někdy se to sekne, no, protože... Hele, našel jsem nějakou myšku pišku. Jo, to je dobré Pokémon.
Nějaká Jinak průli. asi odkaz, kde jsme tohle stáhli, jim dáme asi do popisku No, videa. já nechci tady toho Pignita. Vrať se, Pignite. Proč se mi otevírá furt Pignite? Já nechci Pignita. Musíš to, že jo, změnit v inventáři. Já tam mám. Ty jsem. A OK. Erko, teď je zpátky. Ne, co to? Jo, aha, no to jde pospátku. Tak, ta myš nám utekla. Ale tam bychom potřebovali. Už bychom nutně potřebovali něco tak jako další Pokémony. Další Pokémony, no. Tam si to můžete stáhnout a bude ještě potom nutná instalace. To je tam vlastně si stáhnete instalačku, nemusíte se... Hele, had, Anakonda. Našel jsem Anakondu. To je Anakonda královská. Určitě. Už je tady. Nový seriál Anakonda královská. To by nebylo Prej, moc. ne, pomoc. Banky chtí vykrást, přichází. Ano. Hej, tady je strašně moc železa, mě to nebaví těžit. Tak, Merep, Pokémon. Mám si tohle. Mám Potřebujeme potom jenom ten jeden jediný Pokéball, který máme. jim potom, když tak ukázat ty moje Pokémony, co mám já. No tak nevím, jestli to stihneme. Tak když já dám jenom to. No tak to stíháme v pohodě. A ty nám tady běží televizní noviny. Dobrý den, vítám vás, televize Nova. To tady můžu nechat a A lomeno. doufám, že mě televize Nova na tady to nezabanuje. Jsem doma. Prosím. Není taková sranda. Se napijeme. Když máte žízeň, napijte se. Nové lékařské tuky. Můžete je pít. Můžete je chlastat. Můžete je vypít na X. Toto jenom s naší novou výhodnou nabídkou. Jen za 24,90. Ano, za neuvěřitelných 24,90. Milí diváci, jdeme zkusit svůj jediný. Proč nemůžu hodit svůj Pokéball? Teď já mám Pokéball. Já nemám žádný Pokéball. To píše, že já nemám žádný Pokéball. Ale já mám Pokéball. Jo, mně zmizel ten můj Pokéball, ten Ultra. Protože jsi nechytil Pokémona. Tak. A kdybyste někdo věděl, k čemu je to salt, jaký písek, vypadá to... Koukneme se, ako to vypadá. Ale vypadá to, jak kdyby to něco ukazovalo. Ukazujeme to tam furt stále, ukazujeme to na jednu nohu. Teď jsem zapomněl, kde máme ten dům. Dáme. Home? Tamhle jsou doly, tamhle jsou... Tamhle jsou doly. Tamhle jsou ty doly. Tak což nevadí, půjdeme tamhle. A teda jestli se nám toto video bude, jako ještě nekončíme, tady hej, je tu sisel, našel jsem sisla. Je tu 15 level 15. Ne, dělám si srandu. Omlouvám se. Mám se ty varo. Jak se neskaknout. Tak, počkat, tak. Tady, a jo, já jsem si ho schoval. Bo to je tvůj? Co? Ten ultravol. To je tvůj ultravol. Já jsem si ho nevzal. Já nepoužívám ultravoly. Počkej, a počítá se, když ten ultrabol jakoby hodíš, tak ti nezmizí, jako když třeba chceš bojovat, tak ti nezmizí. Že jo? Hej. Kde byla ta... Co to je? Tady je nějaký obrkráp! Vypadá to jak z nějakého čínského seriálu. Pojď si rychle kouknout, než tam skončí nahrávání. Pojď! To musíš vidět! Ať... Čínský krab. To ne, tady za mnou. Tady rychle, koukej tady. Čínský krab. Where are the China crab? Tak toho si chci vidět. Já mám hejpatiku, pohlídej mi ho. Hlídám. Lomenovat centru. Tak.
A to bylo asi všechno z dnešního dílu, uvidíme se příště, tak čau.